Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u hry FNAF World. Ano, tohle je ta hra, která byla smazaná ze Steamu, protože ji nikdo nehrál a nikomu se nelíbila. Ale mně se celkem líbí, jo, podívejte na tu grafiku. Krásní hororoví animatronici v roztomilé grafice, v roztomilém kabátku, no my se na to jdeme podívat. Jedná se o bojovou strategii, nebo strategii, no prostě je to taková tahová bojovka, kde máte animatroniky, vždycky bojujete proti nějakým nepřátelům a my jdeme na to. Takže dáme si tady novou hru, ano, dáme si adventuru, dáme si normální mod a jdeme na to. Toto jsou všichni naše animatronici, které máme zatím. K dostupnosti máme vždycky dva druhy, takže máme jeden tým a druhý tým a my jdeme na to. Takže co tady máme? Máme tady Golden Freddyho, našeho Freddyho. Tak, možná to vypadá blablabla divně, ale dneska je něco špatně. Něco není něco je špatně v animatronice. V animatronické vesnici, no to je jedno, pořád na tom pracujeme. Tak, byly tady různé bizarní kreatury a vypadá to, že se s nimi budeme muset vypořádat. Ano, vypadá to přesně tak. Bacha, aby si nedostal jumpscare po každý, tyjo. No dobrý, jdeme na to. Jack O Chica. Ty jo, halloweenská Chica, to vypadá dobře. Tak jo, a tohle je hra, tak byla tady, máte mapu, mapa je obrovská. Když to tak vidím, tak mapa je obrovská. No jo, jdeme na to. Pohybujeme se normálně VASD, sbíráme peníze a můžeme se takhle promluvit s dalšími lidmi, s dalšími animatroniky. No, Mendos Endo Upgrades. Jsme zpět, bohužel jsem dal escape, když dáte escape, spadne vám hra. Takže jo, tady máme upgrady nějaký, tady máme další upgrady, myslím. Ano, máme tady v lolbitině kousacím obchodě, kde máme tady nějaký vosy. Zatím nemám na žádnou peníze, bohužel. Freddy, back to basics. Zpátky do basics. Aha, dobře. Mně se líbí ta grafika tady strašně moc. A tady máme nějakýho DDho. Není to D jako detain? Bohužel. Ne, spíš bohudík. Tak. A jdeme rybařit. Já chci sebrat toto. Aha. To jsem jasně nic nesebral, že? Kruci, já jsem chtěl sebrat tu kouli, ale přišel jsem o 10. No nevadí. A, první souboj. Máme tady první souboj. Co tady máme? Refills, dobrý. Heal party members, dáme tady damage a heal. Freddy hodí mikrofon. A takovýmhle způsobem, dámy a pánové, funguje soubojový systém. Není úplně extrémně hustý, ale jo, takhle to funguje. Prostě jdete, přepadne vás něco a vy to musíte zabít. No a my jdeme pokračovat. Jdeme pokračovat tady v této hře. Kam půjdeme? Půjdeme se podívat doprava, tam to vypadá zajímavě. Tady máme prvního bose, toho necháme být zatím. Já se takhle projdu a uvidíme, jestli něco najdeme. Něco zajímavého. Sekera, můžu sebrat? Ne, nemůžu. Tady můžu sebrat nějaký prachy. Víc prachů! Tak. To bychom měli. Další upgrady. Co je toto? Lolbitině Bite Store. To je asi nějaký léčení. To tak vypadá. JJ. Wow. Protože jeden nebyl dost. Dobrá tedy. Kam mám jít? A! Ježišmarja, nějaký dřevěný frajerek. Zabijeme ho. Zabít. Tak. Damage, heal. Hodíme mikrofon, protože to dává damage. Kousnutí, super. Hulk, super. Kolik má životu ten týpek? Hlavně má damage. To není dobrý. Rozhodně není dobrý. Výborně, máme ho. Zabili jsme ho. Level up. Výborně, teďka už jsme dost silní podle mě na to, abychom porazili bose. Každopádně jsem se tady ztratil. Nestratil. Tady máme něco. Head start speed. Co to je? Tak. Asi si to upgradenu. Dobře, takže máme speed boost v boji. To zní zajímavě. Každopádně pokud jste od této hry očekávali hororové jumpscary a všechno takovéhle, tak to neočekávejte, protože to v této hře nenajdete. Takže asi tak, tohle je taková odreagovačka, taková pěkná hra s příjemnou grafikou, s hrozným gameplayem, ale mně se líbí. Tak, co tady máme? Takže, dáme tady hook normálně, protože nemáme plošný poškození. Tady dáme pizza wheel, protože máme poškození plošný, tohle je taky poškození plošný. Výborně, už nám zbývá jenom jedna
divná myš, dobrá tady. Počkáme si, až mají, můžou útočit, výborně, máme to hotový. To nebylo moc těžký, další level up, výborně, v pohodě, to dáváme jak nic. To dáváme jak nic, každopádně jdeme se podívat na bose. Jdeme se podívat na bose. Když tak mi dolů do komentářů, to jsem nechtěl, ty nejseš boss. Když tak mi dolů do komentářů napište, jestli byste chtěli vidět další díly tady z této hry. I když si myslím, že asi nebudete chtít, protože to není tak zajímavý, jak jumpscary ve FNAFku normálním. Wow, tohle bylo rychlý. Další level up. Wow. Já budu tak silnej normálně. Že toho bose dám na dvě rány normálně. Tak pojď, jdeme. Do těch baráků nejde jít, takže proto tam ani nejdu. A jdeme na bose, takže. Damage, heal. Mikrofon. Kousnutí. Hook. Vlevo vidíme jeho životy. Jumpscare, au. To zabolelo. Tak co? Jo, já musím vyměnit, já musím prohodit. Tak, máme tady nový. Pošli damage, co je toto? Tak nemůžeme zabíjet. Zvýšíme damage a... To? Ha, armor? Jumpscare? Co je? Já nevím, co mám dělat s čím... Aha. Ups, tady už mi někdo umřel, tady furt mají stun. Takže necháme je zůstaneme tady. Já vůbec nevím, jak to mám komentovat normálně, tomu byste nevěřili, jak je tohle náročný komentovat. Mně se strašně líbí ta grafika té hry. Fakt. Že to je rozmazený v pozadí, že to nejsou tak hezky. Mně se to líbí. Jako nekoupil bych si to. Ale okej, tak svičneme. Tak a zabijeme ho, doufám. Pokud budu mít tady čiku. Tak hodíme mikrofon, jumpscare, ten zrovna nebyl dobrý. Wow. Autochipper. Automatický kousač. Nebo usekávač. Dobrá, můžu utočit už? Můžu utočit, prosím? Dobře, tak ty už si nezautočíš. Tak, zabijeme ho. Mytos. Dobrý, já zabijeme ho. On neměl míň jak 30% životů, tak to je špatný, to je špatný. Tak, čeká, ta asi nic moc neudělá. Jumpscare. To nic. Ty, já ho neporazím. Narosky, honem damage. Teďka už má míň jak 30% životů, ne? Nebo to neplatí asi na bose. Tak to už nic. Mikrofon. Hup. Fúha. To byl poměrně náročný souboj. Každopádně máme spoustu levelů. A jdeme dál. A new challenger has appeared. Ne, s tebou bojovat nebudu. R. Pryč. Musíme utíct. Protože tady tenhle animák nejde zabít. Ne, já chci utíct. Uteč, ne, uteč! Uteč, dobrý, utekli jsme, v pohodě. Takže dámy a pánové, to jsme si ukázali tady hru FNAF World. Pokud se vám video líbilo, určitě hoďte like, popřípadě odběr, pokud to ještě nemáte. V neděli na mém Twitch kanále bude livestream z Fortniteu a možná i z nějaké další hry, takže se tam určitě přijďte podívat, podrobnější informace vám hodím do komunity. A jo, zatím si mějte hezky a ahoj!